Dáme Lego. Lego, Lego, Lego. Tak Dominiku, přivítej je u svého videa. Přátelé, jsme v Legolandu. Právě jsme dojeli do Legolandu. To je lá. Je maminko, krásný byt, to je hotel, no tak to je pěkný, no natáčí si to. No tak to je nádherný. No a dáme, já mám ženu. Zemí, vememe pálenáčka domů. No, já vím, kolky tady jsou všude. To je. Tak psal je welcome. Takže jsme tady. Ukáž. Ukáž. Dám si to na záda. Jsme tady. Těžké kráva. Mám Jarko. My nemáme masky, tady jsou baťušku. Takže tady je všechno. Tam Lego, tam. A jsou tam nějaký, co si říkala? 4D kino. A ještě na něco. No, atrakce. Atrakce, no. Taková fronta lidi. To budem čekat tak 30 minut. Víš, když je byl covid, tak teď to je jasný, že víš mnoho. Tam to je. Ona se šla zeptat, jestli když máme... Co, ještě se? Jo, hodně. Jo. To máš dneska Bejpa. To máš dneska Lakers, jo? Ne, slogan. Ne, ale Bejpa. Hej, Bejp. Jsme tady. Je to tady krásný. Tady je kofej. Krásný počasí máme. Jo. To je dobře. Ty vole, hej, to postavili s Legem. To si zemi děláš. What the? Ale ten výhled. To je krásný výhled. No jasný, to je z pravýho Lega. Pojď se podívám. To je všechno. Stopni si, jeden. To je všechno Lego. No. Tohle to už není Lego. Tohle ne, ale tohle jo. Jo, ale jenom kouká na dinosaurus. Mami. Jo, ten dinosaurus mi chce dát pusu. Koukej táta mi hrát. Tady to asi napsaný na tý mapě, že to mám jít tím vláčkem. Ale to bude být... Takže... Ha? The ride, jo. Napsal the ride? Lego Ninjago, the ride. A co to je to? Tady já. Ty vole, to není větší než já. To ani nevypadá jak Lego. Jsem v šoku. Tak co den je, zlíbí se ti to začem? Jo. Já myslím, že to je malý, ale pět je to až záru, no ještě. Tak jo. Ty vole, oni zpívají moje kamarádi. Čau, Lubotka. Jo. Tak půjdeme. Ty vole, lidi, koukejte, jo. Jo, jo, jo. To si tam, já vám to ukážu v tom vlogu. Bugatti. Můžeš. Ty vole, tak ten by nás zasáhl, kde by existoval. Ty vole, já myslím, že to je malý, ale to je fakt velký tady. Tady jsou ty města. Hej, ono mě, hej, on to mě rozbil. A jak ho držej, jdi. Je hezky předtím, ne? Hele, co je tady? Maska. Aha. Hej, tak to je krásný. Já
To, co jsem si koupil lidi, to bylo to auto, 500 milionů to stálo. Taky se vyfotíte. Kače, vyfotíte, já můžu fotit stále stejně, když natáčím. A já. Těž, sedy. Můžeš fotit, jo? Jo. Takže. Počkejte, ne, a sundej si masku, vyfot se bez masky. Není. Ha? Bole, hej. Hát, židle. Co jsou tady ryby, jo? Hra. Jo. To jsou hry? Mami. Co to je? Nevím. To točíš to? Jo, haha, to všechno. Jo, to skládáš. Tak to auto ale je zabitý. Počkejte, já se jenom napiju. Začím 10 z 10. Dnes ten vlog bude tak 30 minut. Ta špatná grafika. Ano. Jaruš, vyfotíš mě? The scenes. Jdem se fotit. Mrtvej kráb. Máme. Je mrtvej. Tam je. Tam je. Ta čela zelená. Ta čela zelená. Aha. To je tvůj. Já udělám tady tu. I ty ji děláš, jo? Aha. Ale koukej, co postavím, jo? Nechceš mi natáčet na chvilku? Jo. Točíš nebo je pauza? Aha. Domí, ale ty máš volný místo, jenom 37, aby ti to celý vyšlo. Jo, jo, jo. Počkej, je tam? Tam by měla vyplavat. Stavej. Já chci vidět, tam je. Tamhle taky. To jsou všichni stejní. Pojďme teda, ať tam. Takže. Užívá. Jo moc, to je krásný. To jsem rád. Já chci tady na to. Jo, na to je fontán, tak budeme sem. No, to ti to vyprosí, vidíš? Ale. Já pošlu všechno z Lega. Jsme tady. Já jsem tady to kino, že za minutu začíná. Takže když tam dáme ty jízdy všechny, tak dáme vidět přesně asi. Jo, jo, jo. Tady je kino. 4D. Říkáš 4D ukazují o. Tady je jenom město, jo? No jako z Lega postavený. Z Lega postavený město. Protože je Big Ben, jo? Jo. Asi tam bude Eiffelovka i a takový. Tak hele, já nejsem Anglia, můžem se vidět Paříž. Dominik, hlavně ti ten telefon nespadne, až budeš natáčet. Se neboj. A jestli spadnu, tak... Jestli vidíte tento video, nespadl ten telefon, no? Já tě zabiju, nový telefon mám. Takže už jsme na tý... Lego! Wow! Já jsem to má... Jo, drž se. Vejška, hej, to... Pojíš tét? Jo. Já nemám ráda kolotoče a takový věci. Tato vejška celá, hej. Já jsem tady. Tato celá vejška. A jede to pomalu, tak dobrý. To je asi ještě pro děti, ne? Ale docela dobrý. Hej, by to spadlo. Kdybychom spadli na stromy. No, přestaň do prdele už. To je krásný. Hele, koukej. Ty auta.
To můžeš asi jezdit. Koukni tam dole, co je. To uvidíme ještě. Ale zavírej v 7 večer, máme na to celý den. Jo. No, koukni ty města tam, hala. Ten nádherný. Tam, hele. Ten mountain. Ta vejška, lidi. Ale jakože pomalu to fakt, mohli to zrychlit trošičku, ale trošičku, ale. Tak si to potom ale neužiješ. Tak se. Tady je Legoland. Jo, New Yorku, Socha svobody. Hej, ale kouk, jak je krásný. Londýn. A Paříž je tamhle, vidíš? Londýna. Tak si nás rozdělá. Tady půjdeme potom pěšky, to potom uvidíme úplně zblízka. Tamhle je kolo, hola. Jdeme. No, já to tak jdu. Hele. A tamhle Egypt. Počkáme, jde ruku pryč. Krasota. Tady je NASA. To je co? No jak jsou ty rakety a tak. Tamhle lodičky jezdí po té vodě, vidíš? Možná jo. Takže, fotka. Jsme zpátky. 3 minuty to trvalo. No, a tak dlouho jsme čekali frontu. Půjdeme rovnou do toho kina. Už tam je fronta. Ne, to není na kina. Já jsem si říkal, že to bylo úplně zbytečný čekat docela, že jo? Ale aspoň máme kůže výhled. Ne, proč? Jsme si to zážitek. Na to, že to je taková fronta, tak mohli to udělat delší, ne? Ale jo, to je pro ten výhled, že jo? No. Jo, už to zavřeli to kino. No, no. Musíme čekat 10 minut asi, nebo kolik, já nevím. Za hodinu. Ne, to je to Lega Ninjago, za hodinu. A je to bylo to dobrý. Ty ta foka teč, lidi! To už by se nečekal kouknutu. Takže už jsme z toho pryč. Co si myslíš, bylo to dobrý, ale? Výhled byl hezký. Ale už mě bolí ruka, když držím tu kamerou. Nejsem žádný profesionální vlogger. Tak to vypněj, máme místo potom na tom. Tohle to je Rusko. Teď se nevím, když jsem přišla, návěř zadarmo barák. Ha? No, třeba tam žije. Tady je Austrálie, Sydney. A i Čínu tady máme. Tamhle plave žralok za lodí, hele. Tady je Čína. Tak tohle je krásný, moc. Wow. No, jo. India. Nádherný, moc, krásný. Jo. India. Tak tady to bude co? New York. USA, ano. Tady máme pyramidy, Egypt, New York, no. 56 bloků. Hollywood. Hollywood. Jo, hej. Ale tady Las Vegas. To nepohád, no koukaj. Žeš ty kozy? Jo. To bude Norsko asi, jo? Tak, teď půjdeme na tyhle ty balóny. Tady jsou hasiči. Tam si sedneš a pak tady do těch baráčků jakoby stříkáš vodu. Pak pojedeme tady na těch lodičkách. Hej, lidi, to mám Google, kolá, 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 kolá.
půjdeme tam, první se najíme, Denisku. The haunted house. No teď jo, tady ale exit only, tak musíme tam tudy. To tam nemaj. Půjdeme tam, ne? Jo. Castle Hotel. Wow. Tady rybaří, hele, koukej. Ty vole. Tady si taky vyfotíme. No a koukej, ta krásná fronta. Tak to je krásný. Miláčku, musíme najít... Co si dáváš do mí? Nebo. Fish and chips. Tam je co? Počkej, hele, hele. Tady máš malý, no. Teď jsme právě šli na 4D kino. Je náhle. Ty to dělám. Teď jsme právě 4D kino. Dáme si brejle. Takže zapnu kameru, až to začne. Ty vole, že jak teď vypadám, jak Tommy z Lighthouse. Já si myslím, že tady nemůžu odporovat. Já jsme my! Když se vám líbil ten vlog, dejte like. Začím. Ještě vám pár věcí ukážeme, ne? No, jestli se nám nevybije kamera. No. Protože jsme tady vlastně od rána úplně a něco fotíme, vlog natáčíme, tak doufám, že nám se nevybije telefon. A jestli se vybije ten telefon, tak půjdeme na mýho bráchu kameru, ale to bude špatná grafika. Jo. Water, strength, and latest smoke, and light fire. You must eliminate If you stand for your own safety, we may have to stop the show and cancel this performance. Food and drinks, flash photography, and video recording are not permitted at any time. So please put cameras and smartphones away. And now, please put on your special viewing glasses and enjoy the show. No. Ale to stejně neuvidějí, když 4D. To stejně neuvidějí. Teď jsme na ložičkách, malinký. Tady jsem s bráchou. Čau. Jsme ve vodě, hej, on ani nejezdí, my jsme moc... Tam jsou kamery, ale... Za čím si to užíváme? Já se těším. Tam v tom 3D, teda 4D, se nemohl natáčet. A kdyby jsem to natáčel, byste nic neviděli, no. Tak. Ale bylo to zabití, byl tam oheň, voda, všechno. Ten pes lízal na a voda šla na nás.
Já to budu natáčet ten... Hej, ne, tak se oni zastavili. Vy tam jde rychle. Už jsme fakt na vodě. Oh, dobrý! Hej, my se... Drž telefon, nebo ti spadli! Hej! Hej, to šlo tak! Co dělám, já jsem těžká, já jsem... Mami, my spadneme! Já bych natáčel! Mami, my šlo... Já musím se dělat prostřed, já jsem se dělal tady! Ty nejsi ta Češka. Nejsi Češka. To jsou pigs. Hele, hele, hele. Posiluje. Natáčí, co máš. Já natáču všechno. My už jsme v pravý vodě, nás už nic netrakuje. No. Mami, už je takhle. Jo. Natáči, já si to aspoň natáčil čtyřikrát už. Koukaj, jí políbil. Šipkovou... To je moje žena, vole! Hele, koukej, Dominik. To je moje žena! Já nevím, jestli jsme tlusti, že to nejede, nebo já nevím. Ale to jede pomáhle. Řekl jsem, že to je pohádkovej svět, jo? Ne, to je to, kdo je? Ty špatně natáčíš. Ptám si, chci koukat sám taky. Ale Perníková chaloupka, Jiříček a Marenka. Je to se nějak Jiříček a Mareček. A jsou to pak děti. Já nemůžu, ale pak natáčíš mě takhle mačkáš. Ale ty mě mačkáš. To si vím, že je všechno z Lega. No. Je ta loď, lidi. Tady je sněhurka. A jestli víte, co je tohle za pohádku před náma? To nevím. Popelka. Já to na takový starý pohádky nekoukal už. Jakože koukal a nepamatuju se. Brečí a zametá. Lidže, sorry, že nenatáčím obře, ale já si to užívám sám, víš jak, že? Oh. Já nesmíš hejbat s tou lodí. Do not rock the boat, já se s toho hejbal. To je kalkulka. Hele, princezna to, Diana. Salou. Hej. Hele, že fakt to? Je. Aladdin. Oh. Jo, to jak jedli, ne? Víš co, mami? Dám mi buket. No má to sežrala. Jo, mrači. Jo, krečí. A ona si chrápe. Červená kalkulka! Grandma! Grandma! Open the door! It's Little Red Riding Hood! Shut up! Are you there, Grandma? Hey, can we go? Open the door! Krásný! 4 minuty už řešíme! Uče se, že neuteč! Voda je studená? Jo. To co, já jo? Taky do ní šahala. Já ní šahala celou dobu. Lidi, hele! Tak dávka. Hej, až ten strom se hejbe do mí. Hej, nás to fajn nevyšlo. Jo, jo, hej. Tak se hejbal i ten strom. Jo. Jak je to možné. Tam je nikoho na tafe. Ale. Jo. Vidíš? No. Oh. Hej, my jsme ho hodně opět doma. Three. Tady je červená kalkulka. Five for the camera. He's
stay seated until a cast member asks you to leave. Koupíme si ty fotky. A jsme tady. Hej, já mám spíš spadl telefon z ruky, já jsem ho chytl. Oni do mě bouchy tam ty lidi. Tady jsou ty fotky, kolik to stojí? Je. Tam jsem s kamerou, vidíte mě? Já jsem sexy man. Ale... Takže už jsme na vlaku. Jdeme. Jej, dráky! Ale než! Dobrý. Tady nic není, co má pláče? A co? A ty. Ale... Zrovna tam nejsou oni. No, tamhle. No. Jo.